Zase tam rožně, Co jo. jste? Budeš tam mít tmu za chvilku. Cože? Že budeš mít tmu, si myslím. Tak já rozsvítím ještě. Rozsvít, rozsvít. Rožní, jak se říká u To nás. je lepší, lepší. Rozrožní to. A už jsme online, to je paráda. Už jsme 18 sekund, Určitě. 19 sekund. Tak to je paráda. Tak to jsme tě viděli i rožnou. To byli kluci v akci vyloženě, Marku, teďka. Nevím, Tak to jestli to máš po sleduješ. desátý. No jo, takhle, jo. A ne, oni třeba i vaří někdy. A to vaří kolem 12, si Jo, myslím. tak to jsou jiný kluci asi. Já o tom jsem slyšel, To no. jsou jiní kluci. Dobrý večer, vážení přátelé, dámy a pánové, zdravíme vás tady na našem online skupinovém coachingu, na webináři. Je nás tady dneska pět, možná se ještě třeba někdo připojí v průběhu. Máme tady naše stálice, naše hvězdy z Facebookové skupiny, takže doufám, že si to dneska společně užijeme. Máme 19.30, 19.31, takže máme před sebou nějakých 60 minutek, ve kterých se budeme společně bavit, budeme se vzdělávat, budeme třeba odpovídat i na vaše nějaké dotazy. Jestli třeba máte něco, co byste se třeba rádi zeptali, co vás napadne třeba v průběhu toho vysílání, tak budeme rádi, když nám to hodíte třeba do chatu, do komentářů pod videem jako takovým. A my na to třeba jako nějakým způsobem velmi rychle zareagujeme a třeba na to odpovíme, protože máme připravené nějaké nebo nazbírané nějaké otázky, které jste se nás ptali dříve, takže na ty budeme primárně odpovídat, ale pokud máte něco, co byste třeba chtěli odpovědět teď hned, někdy prostě v průběhu toho našeho vysílání, tak klidně to položte a máte výhodu toho, že na to dostanete přímo čerstvou, upečenou, teplou, vonavou odpověď přímo z pece tady našeho facebookového mentoringového programu. Protože ti, kdo se účastní, ti, kdo jsou online, ti, kdo jsou tady s námi, tak ti vždycky mají nějakou výhodu. Takže klidně, klidně se nebojte pokládat nějaké otázky, rádi vám na ně nepřipraveně odpovíme, protože si myslím, že to úplně v pohodě zvládneme. Takže paráda. V každém případě, mé jméno je Robert Slovák, jsem zakladatel tady té facebookové skupiny. Hodně čemu se věnuju, tak je podnikání, mentoringu, coachingu, rozvíjení pasivních příjmů. A v podstatě mojí takovou vášní osobní je v podstatě život bez hranic, snažit si podle vlastních termínů, pravidel a přání. Už se tomu věnuju, tomuhle tématu nějakou dobu, experimentuju s tím různým způsobem, na spoustu věcí jsem přišel, udělal jsem spoustu chyb a naučil jsem se při tom spoustu věcí. Takže myslím si, že mám co předat i z těch dobrých zkušeností, i z těch zkušeností, které třeba nejsou úplně tak dobré. Dneska se pokusím nějaké střípky třeba z té své cesty pozdílet. A tímto předávám slovo. Někdo, kdo si třeba chcete vzít z lidí, které tady mám společně, tak můžete říct taky něco na úvod, než začneme. Že Jindra třeba je na řadě. Třeba. Moje jméno je Jindra Huštěvá-Marvanová, vlastně jsem součástí mentoringového programu už přes 10 let a potvrdím to, že je důležitý učit se jak z vlastních chyb, tak tady máme možnost i učit se z chyb jiných a posouvá to teda velice, velice skvělým způsobem dopředu člověka. Super. Předávám slovo dál. Super, děkuji, Jindro. Tak, moje jméno je Zdeněk Matějka. Jsem součástí mentoringového programu už 6 let. Pracuji na sobě, mám rád osobní rozvoj, protože si člověk může vlastně rozšiřovat obzory a časem zjistí, že v podstatě si myslí, že v životě věděl, kde je, ale zjišťuje, že prostě ty věci mají úplně jinak. A jinak, kromě mentoringového programu podnikám v sociálním podnikání, konkrétně vlastně pracuji v přepravě seniorů, takže je vozím seniory k lékaři a kam je potřeba. Takže za mě takhle všechno předávám toho dál. Děkuji, Zdeňku. Marku? Já bych vás taky chtěl všechny pozdravit a popřát vám krásný večer. Já obecně bych chtěl poděkovat, že tady můžu být a jsem natěšený na dnešek, těšil jsem se na to 2 týdny, takže jsem zvědav na tu inspiraci, kterou tady zase nastřádám, stejně jako minulé i předminulé. Každopádně součástí mentoringového programu jsem, dejme tomu, 2 roky a jsem z Prahy teda a co se týče mě a pracovního života, tak pracuji jako obchodní zástupce telekomunikací.
teda mám slovo Klárce. Tak já vás tady vítám, jmenuji se Klára Matušová a v mentoringu jsem asi 3 roky. A to, co mi tady strašně baví, je prostě pracovat na sobě, tvořit, posouvat se kupředu. Jsem ráda v komunitě stejně smýšlejících lidí. A strašně mi to dalo, pořád dává a věřím, že ještě bude i dávat. A co mi tak jako baví, tak jazyky, španělština, potom podnikám, baví mě kosmetika, krása, sport. Takže to tak v krátkosti u mě. Super. Děkuju vám za představení. No a tím pádem si myslím, že máme úvod úspěšně za sebou a můžeme se vrhnout do nějaké první otázky, která je tady v podstatě pro nás nachystaná. A je tady otázka, kterou se nás ptal někdo z posluchačů nebo někdo ze skupiny. Jak zvýšit své příjmy? Je to taková jako široká otázka nebo obecná otázka, protože na ní může existovat v podstatě jako milion odpovědí. A já si myslím, že každý by mohl k tomu říct prostě nějaký svůj takový jako postoj, pohled. Takže kdo by třeba chtěl začít a nakousnout to téma jako takové a ono se to potom nějakým způsobem vyvine, možná to inspiruje někoho jako dalšího k něčemu. Takže je někdo, kdo by si s tím třeba chtěl nějak pohrát, začít? Tak já klidně můžu. Já jsem se nad tím dneska zamýšlela a určitě co za prvé jako nejdůležitější je z toho všeho, tak je mít nějaký pojem o finanční gramotnosti, jako o tom, co to je, jak to funguje, jak trošku hospodařit s penězi. Protože ono ve finále jako není důležité zase tak, kolik si vyděláme, ale kolik peněz nám zůstane, kolik investujeme, kolik rozmnožíme a jakou hojnost to bude mít v našem životě. A jako několik typů, jak si zvýšit ty své příjmy, tak jsem na to dneska docela přemýšlela. Samozřejmě jako první, co člověk může udělat, tak může si prostě říct třeba o nějaký jako vyšší plat na pozici, kde je. Ale samozřejmě vyžaduje to nějaký postoj, mít nějaké sebevědomí, mít ty koule prostě za tím šéfem, říct si o to, mít nějaké pádné argumenty, proč by ten příjem měl být zvýšený a tak dále. Je to jako docela těžká věc, myslím. A v naší společnosti si myslím, že málo kdo to je jako schopný jít udělat. Ale třeba se někteří takový najdou, určitě je to fajn zamýšlení, protože když třeba někdo pracuje 20-30 let na stejné pozici a dává tu hodnotu, je zkušený, naučil se něco a pořád má stejný plat, tak si myslím, že jako je něco špatně. A teď je otázka to, jestli ten člověk to akorát akceptuje, nebo si půjde říct o to, že chce víc, nebo odejde, nebo něco s tím prostě udělá. Další věc, třeba co mě napadlo, jak si zvýšit příjmy, tak samozřejmě mít nějaký další příjem, nějakou brigádu, nějakou jinou dohodu, ale samozřejmě tady toto zase vyžaduje další čas, jo, další čas, který trávíme v práci, který netrávíme s rodinou, který dáváme prostě někomu jinému, zase vyměňujeme v podstatě čas za peníze, tak jak je to u toho zaměstnání. No a co jako si myslím, že je výhodou a je dobré se nad tím zamyslet, začít ty příjmy tvořit, chytře si je tvořit. A co si myslím, že je fajn, tak je dobré se zaměřit právě na ty pasivní příjmy, na to budování těch aktiv. Já vím, že spoustu lidí ani neví, co to třeba to aktivum je. Já jako doporučuji na to si přečíst knížku Bohatý táta, chudý táta od Roberta Kiyosakiho, protože tam je to skvěle vysvětlené, člověk pochopí, na co by se měl zaměřit. Takže tak je to trošku z mé strany, co jsem naťukla. Můžete si někdo vzít slovo a třeba to doplnit nebo pokračovat. Já bych na Klárku navázala, jestli můžu, protože třeba Robert Kiyosaki říká, že vlastně bohatším se stává ten, kdo prodává víc, než nakupuje. A třeba jeden ze způsobů, který jsem využila já, je napsat knížku. Ale zase je potřeba, tak jak Klárka říká, mít koule na to, aby se člověk vlastně sám sebe prodal a prostě dokázal to, co vytvoří, nabídnout. Takže to je další ze způsobů, jak si navyšovat příjmy, ale opravdu je to o tom získat si ty zákazníky na ten svůj produkt. Mm-hmm. Super, děkuju. Víte co, já bych to možná vzal ještě kousek jako dál a v podstatě jako zvýšit příjmy, jako to je jedna věc, co se lidé ptají a já bych možná ještě jako by popřemýšlel, když bych byl tím člověkem, nebo v té době, když jsem to řešil já, tak
jsem nad tím asi takhle jako nepřemýšlel, nebo zpočátku o tom člověk takhle nepřemýšlí, ale postupem doby jsem se jako dopracoval k tomu, že jaké ty příjmy vlastně jako bych chci tvořit, jak hodně závislé na tom mém osobním čase vlastně jako by měly být, nebo co vlastně potřebuju, nebo chtěl bych dávat do toho tvoření toho příjmu, protože můžete jako vyplýtvat spoustu času a ten příjem jako takový může být hodně závislý na tom vašem osobním čase. A čím víc je závislý a čím víc toho vašeho vlastního času, energie, úsilí musíte do toho příjmu tvoření jakoby dávat, tak tím horší to v podstatě jakoby je. To znamená, já bych se zkusil jako zamyslet, jestli existují nějaké třeba možnosti při tom hledání na tom trhu, nebo při tvoření třeba něčeho, co chci sám vytvořit, protože jim teda taky řekla, že prostě vytvoří jako knihu. Co prostě mi dá nejlepší jako poměr v podstatě investovaného času, energie, úsilí, věci, které jako musím nějakou sem jako vytvořit, oproti tomu, co jakoby můžu vydělávat. A já si myslím, že je dobré zamýšlet se vždycky nad tím, když tuhle otázku jako řeším, jaký ten příjem by měl být, protože můžete, já nevím, uděláte si licenci, můžete jezdit taxíkem. A vyděláte třeba 300 korun za hodinu, nebo 400 korun za hodinu. Ale musíte tam tu hodinu být a v podstatě, já nevím, můžete jezdit 5 hodin denně, 8 hodin denně a tím v podstatě jakoby končíte. A vyděláte si třeba možná nad rámec jako peníze, ale zase na druhou stranu ujíždíte auto, máte nějaké jakoby více náklady a v podstatě jste z toho strašným způsobem jakoby unavení. Otázka je, jestli třeba to neinvestovat ten stejný čas do něčeho, co vám bude opakovaně přinášet příjem, protože ta taxislužba jako taková, no tak tam musíte být dneska, zítra, pozítří, popozítří a budete tam vlastně jako do konce svého života a nic moc se jako nezmění. Takže sice vyděláte peníze navíc nad rámec toho, co třeba teďka vyděláváte, ale jako je otázka, jestli je to ten nejlepší způsob, jak ten příjem tvořit a jak si vytvořit v podstatě lepší životní styl, protože ono vám to krátkodobě přidá sice peníze, ale budete z toho unavení a je otázka, jestli to není jako cesta, po které když se vydáte, tak jako je to slepá ulice v podstatě. Že to nejde jako do nekonečna takhle fungovat. Takže bych popřemýšlel nad tím, jestli neexistuje způsob, jak vytvořit ten příjem takovým způsobem, abych nemusel u toho třeba trávit čas. A to je právě to, co říkala Klárka, to znamená tvořit nějaká aktiva, kde zpočátku třeba úplně ne vždycky máte hnedka zaplaceno. Jo, protože prostě děláte nějakou práci, tvoříte něco, připravujete něco, aktivum může být třeba i ta kniha, ale může to být třeba, já nevím, nemovitost, investice, anebo třeba podnikání. Znamená, nějakým způsobem na tom pracujete, investujete čas, investujete energii, investujete úsilí. Ale když se dostanete do určité fáze, tak potom vám to úsilí, ta energie, ten čas, který do toho investujete, tak je vám jakoby mnohonásobně vrácen na základě příjmu, které vám z toho opakovaně přicházejí. Jo, to znamená, přemýšlel bych nad tím, jaký ten příjem vlastně chcete vytvořit. Jestli je to něco krátkodobého, něco, co prostě chcete rychle, tak to možná fakt je lepší ta brigáda. Jo, co třeba řešíte nějakou, já nevím, nenadálou situaci, potřebujete opravit pračku nebo něco, tak prostě lepší je brigáda. Budete mít rychlejší peníze, je to krátkodobé, něco tím zalepíte, super. Ale pak, když prostě přemýšlíte o tom, že byste chtěli zlepšit životní styl, to znamená postupně se dostat do fáze, kde máte více času, více prostoru pro sebe sama, více možnost se věnovat rodině, více cestovat a nebýt třeba závislý na tom místě, to je činnosti jako takové, tak bude chtít vytvořit nějaké podnikání, třeba podnikání ještě třeba s internetem, které vám umožní právě třeba ten životní styl jakoby posouvat a postupně víc a víc a víc vydělávat nezávisle na čase, na místě, na nějakém investovaném úsilí jako takovém. Jo, takže přemýšlel bych o tady tomhle tom z hlediska těch příjmů jako takových. Jo, takže existuje milion možností, záleží na tom, co přesně hledáte. A tu otázku bych si jakoby položil. Ne jako co chcete dělat, nebo co, jak ten příjem vytvořit, ale přemýšlel bych o tom, jaký ten příjem by měl být. Co by mi měl vlastně jako přinést? Co by mi měl pořešit? Co je pro mě důležité z hlediska toho příjmu, co mám vytvořit? Nejsou to jenom ty peníze, je tam ještě něco jiného. Dává to smysl?
Jo, mě taky napadá, že bych doplnila, jako jaký životní styl chci mít, jak chci žít, jako protože každá práce má za sebou určitý životní styl. Či to, já nevím, někdo pracuje na směny, někdo pracuje 12, někdo 8 a tak dále. A ještě jenom jedna věc, která se mi líbila, to bych jako doplnila, že je dobré se nad tím zamyslet, aby peníze pracovaly pro nás a, my, a ne my pro peníze. To je, myslím, jako klíčová věta, která možná, když se na tím člověk zamyslí, tak možná začne něco hledat třeba, co by mohlo k tomu pomoct. A myslím, aha, že je to dost, dost dobrá věta v dnešní době, protože všichni se honí, je ta doba strašně zrychlená, všichni pracují pro peníze a ten, kdo říká, že ne, tak prostě si už je sám do kapsy, protože prostě dneska peníze jsou podstatné, bez nich bychom bohužel nemohli jako nic. Jo. Takže to jenom tak na doplnění ještě tam. Super, Klárko, mě teďka napadla, že vůbec jako honba za penězi není úplně jako zdravá. Že to je potřeba vyřešit nějakým jiným jakoby způsobem, protože peníze nikdy nedohoníte. Pak když honíte peníze, tak to je taky jako slepá ulice. Já jsem se o to pokoušel x let a nefunguje to. Peníze potřebujete jako tvořit, přitahovat. A hodně to i navazuje na ten trénink, jak jsme dělali tady ve skupině Jistou cestou bohatství. Jo, to si můžete najít v nějaké záložce průvodci, tuším, že se to jmenuje tady v té skupině facebookové. Tak tam bylo, vlastně to vzniklo jakoby na základě knihy Wallace Dweytose Jistou cestou bohatství, která je taky jako super si přečíst, ač ne vždycky člověk tomu třeba úplně na poprvé porozumí. Ale tam je právě popsáno o tom, že existuje v podstatě jakoby konkurenční mysl, nebo mysl, která je, mysl, soutěživá mysl, tak, soutěživá mysl. Jindra mě když tak doplní, ale Wallace Beitels popisuje o tom, že lidé často nedosahují svých jako cílů finančních nebo prostě bohatství jako takového, protože jsou nastaveni jako soutěživým způsobem, konkurenčním způsobem, že neustále jako s někým jakoby soutěží, konkurujou si, mají pocit, že prostě když něco neurvou, tak už to pro ně není v podstatě. Ale to je jako v přesném protikladu, jak se chovají ty peníze a jak vůbec funguje tenhle ten jakoby vesmír, který má neomezenou nekonečnou hojnost. Ale často to tak je, že my se honíme za těma penězma. Já jsem taky v podstatě byl jako takhle nastavený. Takže jsem hodně se snažil za těma penězma jakoby se dostat. Chtěl jsem nějak se jako dohonit, ale nejde to. A je to spíš, myslím si, že to je spíš poukázka nebo ukázka toho na tu soutěživou mysl, na tu konkurenční mysl, která nikdy nestvoří bohatství. Jo, nebo jen velmi zřídka, je to málo kdy. Spíš to bohatství se tvoří tím, že musíte tvořit. Že musíte tvořit nějakou hodnotu, musíte přinést nějakou službu, musíte přinést něco nad rámec toho, co tady už třeba nějakým způsobem je, a řešit nějaké problémy, poskytovat nějakou službu, poskytovat nějaké věci, které třeba ti lidé hledají, a řešit problémy. A z toho se spíš tvoří jako bohatství, než že se musíte za něčím jako honit. Jo? Což jako často to tak je, že lidé se snaží honit. Nebo aspoň v mém případě to tak bylo a pozoruju to v tomhle světě, že čím dál víc jako lidí je, kteří se ženou někam za nějakým ozlátkem, za příjmy. A nemyslím si, že to je ten správný způsob. Jo? Že je spíš potřeba se naučit jako tvořit, přemýšlet tvořivým způsobem. Co bych teda jako vytvořil, aby to ke mně přitáhlo ty peníze, aby ti lidé chtěli ode mě nakupovat. Jak bych to udělal, aby to prostě jako se udělalo nějak jako samo, abych to nemusel honit, abych nemusel nikoho jako znásilnit o peníze, abych svět a vesmír nemusel znásilňovat. Takže určitě doporučuji se podívat na ten trénink toho jistocestského bohatství, tam to jsme o tom mluvili jakoby více. Jindro, chceš tomu něco dodat? Vím, že ty jsi mě tam jako hodně doplňovala v tom. Jenom jsem chtěla říct, že vlastně, jestliže si chci vytvořit nějakou tu klientelu toho, nebo těch lidí, kteří by měli ode mě teda nakupovat tu mou službu nebo to moje dílo, tak vlastně vždycky musím dávat něco navíc. Ať už je to úsměv, ať už je to služba, prostě vždycky dávat něco navíc, aby to ty lidi ke mně přitahovalo. Pak teda to ke mně přitáhne i ty peníze a je to o tom, že jak já, tak můj zákazník jsme spokojeni s tím, co jsme dostali. Super. A poslouchat taky někdy je velmi důležité. Že lidi často se potřebují jako vymluvit. Mě spoustu obchodů třeba dopadává tak, že jenom mlčím. Že se jenom něco zeptám a mlčím.
se něco zeptám a mlčím. A ti lidé potřebují mluvit, mluvit, mluvit. Dokonce teďka jsem měl nedávno jednoho zákazníka, to je taková jako vtipná historka. V podstatě to bylo o tom, že on byl naštvaný na nějakou jako obdobnou službu, kterou jsem jako poskytoval. A já jsem mu jako řekl, co prostě mám jako k dispozici, a on najednou jako spustil úplně vodopád, jako strašně, strašně jako nadával a prostě úplně jako úplně byl nespokojený a byl to na mě všechno, asi 8 minut mluvil. A já jsem říkal, no jo, no, chápu, jo, to je nepříjemné a tak dále. A jenom jsem jako přitakl. A on říká, no, ale tak s váma to by bude asi nějaký jiné. A normálně si to koupil ode mě. Já jsem si říkal, no, tak já ho vydržím, pak položím telefon a budu mít klid. A on si to ode mě koupil. A jsem na to hleděl a říkám, OK, tak se asi potřeboval vypovídat, potřeboval se vykecat, potřeboval si ulevit dušičce. A takhle to často jako je, že my se snažíme někdy jako něco jako zbytečně prodávat a možná stačí jenom jako být fajn, příjemný, poslouchat ty lidi, protože dneska je ta doba tak rychlá, jak říkala Klárka, že stejně nikdo nikoho neposlouchá. Tak možná je to jako způsob, jak mít něčeho více, jak něčeho více získat. Prostě jenom jako položit otázku a poslouchat a být tam pro ty druhé lidi. Že to často jako může fungovat. Takže jenom taková jako malá vsuvka, malá historka. Super. Je ještě něco, co by k tomu někdo jako dodal rád? Já jestli bych mohl. Já jsem teď tady pečlivě naslouchal celou tu dobu, což je nezvyk. Každopádně bylo to zajímavé. Mě napadl jenom jeden dodatek ještě ke Klárce. Já myslím, že jsme tady jako probrali celkem do detailu, ale jedna věc je jakoby navýšit příjem a druhá věc je náklady, který člověk má. A já bych rád citoval zrovna, teď myslím, Roman Hasman to říkal na nahrávce, kde mluví vlastně o těch zákonech jakoby bohatství. A tam říkal, že jeho cílem bylo vždycky jako co nejvíc vydělávat, ale zároveň co nejméně utrácet. A já si myslím, že to, co nejméně utrácet, je taky dost důležitá věc, kterou jsme tady, myslím, nezmínili. Jo, že spousta lidí vydělává peněz jako dostatek v podstatě, ale často utrácejí prostě zbytečně za věci, které se dají koupit levněji, nebo utrácí zbytečně za věci, které nepotřebujou. A když se nad tím potom člověk zamyslí a začne si vést nějaký jako deníček třeba těch výdajů, tak často potom dojde k tomu, že půlka z těch věcí, které nakupuje, vlastně vůbec nepotřebuje. A když se nad tím takhle jakoby pak zamyslíme, nebo respektive mluvím z vlastní zkušenosti, že to je můj osobní jako příběh, tak já si takhle vedu ten deníček a zapisuju si to poctivě a pak si to člověk dvakrát rozmyslí, jestli si koupí tamhle zmrzlinu za 30, když si ji může koupit za 10, nebo jestli si koupí tohle navíc, na co má chuť, ale nepotřebuje. Jo, protože potom já jsem byl schopný ušetřit takhle několik tisíc v podstatě za měsíc tím, že jsem jako nekupoval kraviny. A potom tady tu část příjmu můžete vzít a někam ji vložit, kde vám třeba bude vytvářet další příjem nebo ji někam zainvestovat. Jo, takže nejenže je dobrý je samozřejmě přemýšlet nad tím, jak zvýšit své příjmy. A myslím si, že je i dobrý zamyslet se nad tím, jak snížit co nejvíc svoje náklady. A jo, aby vždycky jsme měli nadbytek, aby jsme vždycky byli v plusu prostě s tím příjmem. Zaplatíme všechno, zbyde nám něco málo, další měsíc znova. Jo, hele, mě ještě tady teďka jako napadla jedna taková věc, co říkal Marku. A tohle jako je dobrá praktika. Na druhou stranu zase se to nesmí jako přehánět. Ono obecně cokoliv, co je dogmatické a co je jakoby vyhnáno do extrému, tak není jako správné. Jo, to znamená i extrémní šetření není úplně jako ideální, protože v podstatě ono to souvisí i s tím stresem jako takovým nějakým způsobem, kdy vlastně jako stres z hlediska anglického nebo angličtiny, tak stres znamenalo, že v podstatě je to něco jako že stáhnutý člověk, jo, že je prostě utáhnutý v podstatě. A ono to v přeneseném významu může znamenat i to, že prostě jakoby šetříš do extrému. Ale když šetříš do extrému, tak šetříš sama na sobě, jinými slovy ukazuješ vesmíru, že sám sebe nemáš rád, a jako vlastně vzejde z toho něco, co vlastně nechceš v extrému. Vlastně vzejde z toho to, že vlastně k tobě přestanou příjmy jakoby chodit, protože když sama sebe nemáš rád, tak k tobě nepřichází příjmy. A nedějou se ti zázraky, nedějou se ti požehnání, nedějou se ti tady tyhle ty jakoby náhody, prostě stáhnutý nějakým způsobem. Extrémní jakoby šetření je taky není správné.
Jo, je to prostě něco, co je stav, který není jako dobrý. Takže někde musí být nějaká zlatá střední cesta. Jo, je potřeba to vychytat, protože jakoby rozhazovat to taky není správné, protože i podle Bible je prostě jakoby marnotratnost v podstatě jedna z věcí, která není jako v pořádku. A na druhou stranu ani to šetření ale není v pořádku. Takže je potřeba najít někde nějakou zlatou střední cestu a možná to bude člověk potřeba jako vychytávat. A může k tomu fajn pomoci, že si třeba člověk dělá nějaký jako seznam, nebo že si vede seznam toho, za co vydává a taky seznam toho, kde má příjmy. Protože nemusíte mít jeden příjem. Můžete mít 2, 3, 4, 5 postupně třeba. Jo, takže jako s tímhle tím nějakým způsobem jako pracovat. Nesnažit se úplně jít do extrému s tím šetřením, protože fakt vám to zasekne tu hojnost, která prostě tady nějakým způsobem je a která k nám všem proudí, ale když prostě ty sám sobě nedovolíš, ale nebudeš mít požehnání. Roberta, můžu, já bych vás rád doplnil. Určitě. Já už celou dobu, co tady mluvíte, tak se mi dere na mysl jedna myšlenka a myslím si, že to skvěle doplní to, co jste říkali. Já jsem před 14 dny četl knihu Nejbohatší muž v Babyloně a myslím si, že to je naprosto skvělá kniha, která má myšlenky, který když aplikujete do svého života, tak to úplně vlastně doplní všechno, co jsme tady říkali. Takže ta kniha říká, že bychom ze všeho, co vyděláme, měli vzít 10% sami pro své bohatství budoucí. Jo, takže vezmeme 10%, odložíme, zhodnocujeme a to je základ toho, že to prostě třeba za 5, 10, 15, 20 let prostě budeme mít nějaký kapitál, díky kterému budeme mít bohatství. A taky mě fascinovalo, to jsem nevěděl popravdě, že když člověk má dluhy, tak podle té knihy na ty dluhy by si člověk měl odložit 20%. A že z těch 20% vlastně ty dluhy poplatí. Jo, to znamená, když má člověk víc věřitelů, tak prostě se s nima nějak dohodne, aby to dalo těch 20%, ale ne víc, aby to nepřesáhlo. No a člověk tímhle způsobem žije ze 70% a to je to, co říkal Mára. Já si myslím, že to je právě úplně ideální, že to není ani moc, ani málo, že to není ani extrém, ani jeden extrém, když to tak řeknu. Jo? A člověk prostě žije ze 70% a když prostě už nemá, no tak si to nekoupí. Jo, takže tohle se mně líbí a já to jenom uzavřu takovou celistostí, že teďka, když nad tím tak přemýšlím, tak by bylo fajn, aby, nebo mě dává smysl, že člověk by se měl ve svém životě řídit tady tímhle, to znamená 10% odkládá, zhodnocuje, když má dluhy, tak 20% na dluhy, žije ze 70%, zároveň se snaží si případně navýšit příjem, ale hlavně prostě při své práci, při svém zaměstnání, protože většina lidí je zaměstnaných a kdo není zaměstnaný, tak je OSVČ, což je v podstatě taky takový zaměstnání. Takže při své práci, při svém zaměstnání si budovat pasivní příjem, který vlastně nás zajistí do budoucna. To znamená, budujeme si podnikání, které generuje pasivní opakující se příjem, to znamená, jsme třeba za, já nevím, 5-10 let placení stále za to, co jsme vybudovali teď. A takhle tímhle způsobem se vlastně dostaneme ze dna na vrchol. Super. Ráda. Hezká tečka. Má k tomu ještě někdo něco? K tomuhle tématu, co bych chtěl ještě doplnit, co ho napadlo, co byl inspirován třeba někým, kdo druhý mluvil. Marek si dělal poznámky, tak nevím, jestli to byly poznámky k něčemu dalšímu, nebo... Ne? Ne, to byly poznámky teď pro mě, prosím vás, co mě tak napadlo, co jsem si chtěl tady zapsat. Ale jenom děkuju, ještě poslední věta. Jo, já jsem to nemyslel úplně, takže se máte škudit za každou cenu a upřít si jako všechno. To děkuju, že si to zmínil, Roberte. Jenom občas znám sám sebe, samozřejmě neříkám, že to je váš případ někoho tady, ale vím, že spoustu věcí jsem si koupil, ale nepotřeboval jsem je. Jo. A prostě jsem jenom si chtěl udělat radost. A to jsou takzvané ty dopaminové nákupy, že člověk jde a koupí si něco, aby si zlepšil náladu.
Jo, tak to třeba není potřeba, jo. Ale jako zanedbávat se, to bych určitě nedoporučoval. Jo. Ono radost udělat si taky není jako špatné, to je v pořádku. Člověk by si měl dělat radost. Nemůže to přehánět ve smyslu toho, že by prostě se vydal úplně ze všeho, takže s rozumem, nebo možná spíš nějak jako tu zlatou střední cestu na jedno, si to nějak vychytat. A hlavně pokud si člověk něco dopřeje, tak si to nemá následně vyčítat. No to určitě ne. Ty vlastně následné výčitky taky blokují ten přísun vlastně z toho vesmíru, když to tak řeknu. Je to tak? No. To jsou vůbec jako zajímavé věci. To stojí vůbec jako za proskoumání v podstatě. Jo, ty věci jsou úplně jako zajímavým způsobem jako často úplně obráceně, než většina lidí jako chápe, že jsou jako položené. Takže je dobré to sem tam jako se na to podívat, nebo najít si nějakou knížku dobrou. Možná i třeba v té aplikaci, já jsem si stahnoval nějak přednedávnem takovou aplikaci Bible se to jmenuje. A tam jsou jako docela zajímavé věci, takže můžete to taky zkoušet. Uvidíte, třeba vám to bude sedět, třeba ne, třeba najdete něco jiného, ale myslím si, že je dobré jako o těchto těch zákonech si nějak musím něco přečíst a začít o tom jako přemýšlet, jo, že když jdete proti tomu, tak většinou nefunguje moc dobře. Ale když se to naučíte chápat, tak je to fajn. A ještě možná jednu věc, kterou bych možná teď měl, ono často, teď co mi tam napadla jedna taková věc, tak existují čtyři stavy, v podstatě nevím, jestli bych to nazval vědomí, ale možná, když cokoliv jako člověk dělá, tak jsou čtyři stavy, kdy prostě existuje stav, kdy nevědomě nekompetentní, vědomě nekompetentní, nevědomě kompetentní a vědomě kompetentní. Nevím, jestli to bylo slyšet a jestli tomu bylo rozumět hlavně. Ale zopakuju to ještě jednou. Nevědomě nekompetentní. To znamená, vůbec nevím, že nevím. Pak je nevědomě kompetentní, jo, že nevím, jakože dělám něco správně, ale nevím to jako vědomě, nemám toto. A pak je vědomě nekompetentní, to znamená, vím, že něco nevím a snažím se to nějakou způsobem zlepšit. Pak je vědomě kompetentní. A často bohatí lidé, oni jakoby, to mají často tak, že jsou jakoby nevědomě kompetentní. Oni něco dělají něco správně, tvoří nějaké své podnikání, daří se jim, ale oni neví vlastně, z jakého důvodu to je. Prostě to dělají nějakým způsobem jako správně. A často tím pádem, jak jsou jakoby, nevědomě kompetentní, tak to nejsou schopni někomu předat. Ale výhoda toho je, že když vy třeba víte, že prostě nevíte, jste vědomě nekompetentní, tak na tom pracujete, zlepšujete se, třeba studujete ty zákony bohatství jako takové, pochopíte ty věci, bude vám ta cesta trvat třeba déle, protože jste se nějaké věci třeba nenaučili v průběhu, já nevím, nějakého svého dospívání, nemáte nějaké správně nastavené jako vzorce v rámci prostě spravování peněz a tyhle věci. Ale když to jakoby zvědomíte a uděláte z toho kompetenci, tak to budete schopni i předávat potom druhým lidem. Takže ta cesta je trošičku delší, určitě ano, ale potom to vlastně budete mít zvědomělou kompetenci. A budete schopni ty věci dále předávat a učit další druhé lidi, nehledě na to, že to můžete předávat svým vlastním dětem, nehledě na to, že prostě můžete být požehnáním pro spoustu druhých jakoby lidí. Jo, takže existují čtyři stavy, pak si to třeba někde ještě dohledejte na internetu, vím, že to jsou tak jako zvláštní slova, ale vaším cílem si myslím, že je, nebo mělo by být stát se vědomě kompetentními lidmi. To znamená jakoby vědět, že jste kompetentní a co to vlastně jako znamená být kompetentní. Co vlastně potřebujete dělat, abyste byli schopni dosáhnout nějakých věcí. Jo, takže jenom taková vsuvka, možná úplně zbytečná, ale nějak mi to napadlo, takže jsem to předal. Něco dalšího k tomuhle? Nebo posuneme se k dalšímu tématu? Asi můžeme na další otázku. Myslím, no. Jsme to tak nějak vyčerpali. Já si taky myslím, že už dalšího nemám moc co říct. Jak vyzrát na nedostatek času?
Tak kdo by si rád vzal nedostatek času? Tak já klidně zase začnu. Něco, co jsem dneska popřemýšlela, co mi napadlo a můžete to pak doplnit. A podle mě jako nedostatek času to tkví v nějakém jako špatném organizování nebo plánování. Někdy toho máme možná spoustu těch aktivit a nestíháme je. A myslím si, že co teda za mě fungovalo, já jsem taky byla jednu dobu hodně ve stresu, nestíhala jsem. A jednou jsem slyšela větu, aby začal stíhat, musíš přestat spěchat. Tak nad tím jsem se docela zamyslela a ono to tak jako docela funguje, protože když člověk spěchá, nestíhá, tak se mu ty věci ještě tak jako pokazí po té cestě, že stíhá dvojnáctu. Takový jako zákon. A já jsem si teda sedla, udělala jsem si seznam priorit, které na ten den jsem chtěla stihnout. A vždycky jsem začala těmi jakoby nejvyššími prioritami. Ty jsem udělala hned na začátku dne. A z toho důvodu, protože mě to pak neštvalo a nehonilo mě to. To podstatné jsem měla vlastně ten den hnedka splněné, měla jsem to za sebou. Pak jsem už tak jenom pozvolna jako jela a dál ty věci, které jsem měla naplánované, jsem prostě jako dělala. A najednou ze mě spadl stres, byla jsem taková víc v klidu, vyklidněná a najednou třeba se mi stalo, že jsem z těch věcí stihla víc, než jsem jich měla naplánovaných. Jo, takže to je tak nějak za mě a můžete to doplnit nějak dál. Hej Klárko, to je super. Ten kruh se úplně uzavírá. Jak jsem mluvil o té mysli, která je vlastně jako soutěživá, tak to je přesně ta honba. Teďka mluvíš o té honbě. Abych začal stíhat, musím přestat spěchat. Mm-hmm. To je super. Já si to říkám často. Já myslím, že to řekl Mark Girasa, jestli ho znáte. Jo, jako coach, řečník, mentor taky jsem ho jednou poslouchala a strašně mi to pomohlo v životě. Vždycky, když spěchám, tak si na to vzpomenu, protože vždycky se mi něco fakt pokazí. A pak si řekl, hele, nesmíš spěchat, všecko v klidu a když to člověk dělá v klidu, vyrovnaně, bez nějakých šívaných emocí a spěchu, tak všecko vychází, všecko prostě jde najednou. A víš co, já si myslím, a teďka to jsou zase takové jako duchovní věci, jo, úplně jako, ale tohle to souvisí prostě s tou vesmírnou energií, protože ona nějakým způsobem jako plyne. Ona plyne v klidu. A my se to často, nebo já jsem takový jako nastavený, se to snažím strašně jako strašně uhnat. Se to snažím jako urvat. Někdy znásilnit. Ale je potřeba jakoby být v souladu s tou energií a jakoby nechat jí plynout a nechat jí vlastně i tvořit v podstatě. Protože když my jako spěcháme, tak to vlastně jako příliš přebíráme vlastně příliš odpovědnost, snažíme se to kontrolovat a ta energie nemá možnost se projevit jako kdyby, pozitivním způsobem. My do toho jako nepustíme, do toho tvoření vlastně. A jsme překážkou v podstatě své vlastní hojnosti, svému vlastnímu požehnání. A já jsem to udělal mockrát. A tohle je úplně dává smysl. A mě k tomu ještě napadla jedna věc. Jeden z mentorů z mentoringového programu, teďka nemůžu si vybavit to jméno, ale na nahrávce, on původně byl hráč amerického fotbalu a mluvil o tom, že úspěch je více o jakoby dávání věci pryč z toho svého života. Jo? Anglicky subtraction, to znamená vlastně jakoby, no, dávání věci pryč v podstatě. Jo? Takže čím víc věci tam budete mít, tím horší to je. Jo? Je potřeba jako si fakt dát jako ty priority, jak říkala Klárka, a ty priority by měly být v souladu s tím, kam se vlastně v životě chcete dostat. V souladu s nějakou vizi, s nějakým vaším cílem, s nějakou vaší touhou, posláním možná. A věnovat se zejména těm věcem, které jsou jakoby důležité. Jo? A zároveň to souvisí vlastně i s tím, že nemůžete jenom dělat a pracovat, ale je potřeba mít i nějaký jako prostor, a to je jako jedna z priorit, prostor třeba na rodinu, prostor na odpočinek, jo? Což jsem taky jako mockrát udělal špatně. Jo? Že jsem jakoby dal na první místo tu práci, ale to nenese ty výsledky, které by to jako mohlo nést, protože zase jsem tam zavázal. Zavázal někde to té energii jako takové.
Jo, takže je potřeba i odpočívat, protože dlouhodobě nemůžete mít furt na prvním místě práci. To není jako udržitelné. To je stav, kdy budete jako vyhořeli brzy. A dává na vás strašný tlak, je na vás stres, frustrace možná, nebo frustrace ne, ale stres určitě. Takže všechno jako souvisí se vším. To je úplně jako, jako parádní. Super. To je skvělá myšlenka, Klárku. Děkuji ti za to. To bych si poznamenal. Abys začal stíhat, musíš přestat spěchat. A musíš mít priority. A úspěch je spíš podívání věci ze života. Marku, povídej. Já bych chtěl obrovsky taky poděkovat Klárce za tuhle větu, protože teď tady sedím celou tu dobu, co jste mluvili, a přemýšlím nad sebou, jak kolikrát jsem byl v té situaci, kdy jsem jako spěchal a všechno dopadlo špatně prostě. Ty jsi byl i v nemocnici kvůli toho, ne, Marku, si myslím, že jsi no, s tobou. Jako. Je to trošku extrémní příklad z praxe. Jo, to takový ten jako úplně nejhorší věc, co se může stát. Zaplať pánbu, jsem furt tady. Každopádně, jo, když to převezmeme potom i na to bavení se s těma klientama nebo s vašima potenciálníma zákazníkama nebo s lidma prostě, jo, já, že moje práce jakoby na plný úvazek v tuhle chvíli je prodejce. A přesně já jsem nad tím teď přemýšlel, jak jsi o tom mluvila, že ono, když jsi hektický a ve spěchu, tak ty lidi s tebou prostě nebudou chtít mluvit a nebudou si to chtít poslechnout a prostě nedomluví si člověk tu schůzku jako po tom telefonu. Jo, ale když tam přijde prostě v klidku, milé, pomalu hlavně. To je další věc. Já vždycky, když byl nervózní, tak jsem mluvil hrozně rychle. A je potřeba se jako zpomalit, jo. Být v klidu, člověk vysílá úplně jinou energii v tu chvíli a ty lidi se prostě, vy se cítíte uvolněně, ty lidi se s váma cítí potom uvolněně a pak jsou ochotní se s váma bavit. Jo, víš, jak si ty říkal, Roberte, ten příběh s tím, že si někomu zavolal, on 8 minut tam nadával a ty jsi ho v klidu poslouchal, nic mu tam nenutil, nějak jsi mu neodporoval, jo, nesnažil ses tam jako za každou cenu vtlačit to, co ty chceš říct, prostě jsi ho nechal mluvit a on se to nakonec sám objednal. Jo, že prostě taky ta energie, s jakou člověk ty věci dělá, si myslím, že je to trošku možná od tématu, ale myslím si, že to je dost důležitý zmínit vzhledem k situaci. Že jo, když budete fakt spěchat a být hektický a budete furt přemýšlet nad tím, jak něco musíte jako říct za každou cenu, aby si to ten člověk vzal, nefunguje to. Ne. Jako třeba by vyzařoval ten klid vnitřní, jak po tom telefonu, tak na té osobní schůzce. Pak se ten člověk s váma uvolní, bude se cítit dobře. A pak je schopný se s váma bavit o čemkoliv. A teprve v tomhle módu je schopný jako začít přemýšlet nad tím, jestli něco z toho, co vy máte k dispozici, jestli ho to vůbec zajímá, jako jestli to vůbec chce slyšet. Jo? Když mu to budete chtít vnutit, tak naschle, tak je konec. Jako. Ale takže děkuji moc, Klárko, za myšlenku. Já jsem si to i zapsal, aby začal stíhat. Musíš přestat spěchat, protože to já byl furt jako hektický, nestíhal, teď jsem někam jel. A vždycky si na to vzpomínám teď zpětně, i jsem se tady smál kvůli tomu. Čím víc jsem spěchal, tím hůř to šlo prostě. A to jak naschvál, když někam spěcháte, jedete autem třeba, vyjedete pozdě, zrovna jede autobus, že jo. 3 autobusy v řadě, jo, 4 autoškoly potkáte, že jo. Všude je červená. Ale Máro, víš, čím to je, ty autobusy a tak, když spěcháš? To je zákonem přitažlivosti. Protože v podstatě ty myslíš na to, že nechceš přijet pozdě, no a samozřejmě, co nechceš, toho ti vesmír dá víc, že jo? Takže proto ti dává ty autobusy do cesty a tak. Aha. Vlastně je to o té božské energii, hele. To je pořád tady tomhle, tomto téma. Přesně tak. To je super. Existuje na to úsloví, když spěcháš, tak si sedni. Aha. A funguje to. Super. Protože ze spěchu člověk spoustu věcí prostě udělá jinak, než by potřeboval. Třeba. Já jenom k tomu tématu ještě bych měla jako dvě věci. Jeden ze způsobů, jak vlastně si zvýšit množství času, který člověk může využít, je vstávat hned na první budík. Spousta lidí má tendenci prostě si teď, jak ty mobily nabízejí, že jo, 10 minut přidat, tak jestliže člověk stane hned na ten první budík,
tak vlastně má v tom dnu o 10, o 20, někdy i o 30 minut víc času. A jestliže se ráno nastartuje tak, že spěchá, protože o těch 30 minut přišel, tak vlastně pak celý ten den stojí, nestojí za nic. Tak, chtěla jsem to říct jinak. Takže prostě vstávat hned v ten čas, kdy si člověk dá ten budík. A druhá věc, kterou jsem chtěla říct, nedávno jsem se setkala s krásným pojmem spolknout žábu. Že každý máme prostě v tom dni věc, do které se nám ale absolutně nechce. Jo? A vlastně jestliže do téhle věci se pustíme hned bez nějakých odkladů, takzvaně spolkneme tu žábu, do které se nám nechce, tak vlastně celý zbytek dne pak máme v tom větším klidu a v tom větším flow. Super, fajn. Já bych ještě rád dodal nějaké věci k tomu Márovi, jak Mára říkal ohledně toho, že se jakoby nedaří, když prostě nějak se spěchá, tak ono obecně jako ten obchod, a když budete podnikat, tak prostě obchod nějakým způsobem budete dělat, ať prostě to nenutně znamená, že prostě budete jako nějak vehementně prodávat nebo nějaký násilný prodej, ale spíš si myslím, že je to o tom, že vlastně fakt jako přinesete dobrou energii. Že je to o výměně energie v podstatě. Nebo že vy jste v pohodě, že vy se naladíte, že vy si to jdete užít, vy se jdete poznat s tím člověkem, vy si nějakým způsobem jako tam uděláte prostě jako příjemný nějaký zážitek. A když vy jste v pohodě, když vy jste nějakým způsobem jako dobře naladění, tak se to přenese na toho druhého člověka. A funguje to dobře. A pak prostě to jako pěkně funguje. Pěkně to zapadá. Jo, jako když mám dobrou energii, dobrou náladu a dobře se cítím, nebo se dobře naladím, třeba na telefonát nebo na něco, tak ten telefon má úplně jinou hodnotu, má jinou kvalitu a jinak se s tím člověkem jako propojíme, než když se snažím udělat jenom jako něco narychlo, nebo jako, hele, tohle bych měl udělat. To ještě potřebuji dneska udělat. Není to správné, lepší to fakt jako nechat odložit na druhý den, to ono zase jako neuteče. Práce není zajíc, takže neuteče. A já si myslím, že je lepší udělat to jako kvalitně a lépe se jako propojit. A možná jako nějakých pár typů, když jsme tohleto téma načli, jak se dostat do dobré nálady, jak se dostat do takového příjemného, dobrého rozpoložení? Máte nějaké jako typy nebo něco, co třeba sami osobně používáte? Máte jít volat nějakým klientům potenciálním, nebo máte se s někým propojit, nebo jdete něco dělat, kde prostě budete s druhýma lidma. Jak se dostanete do dobrého nastavení mentálního, do dobré nálady, do dobré pohody? Máte nějaké jako tipy, co používáte třeba osobně? Jeden maličký tip, ustrojím se do něčeho, v čem mi je dobře. Dobře, aha, super. Někdo jiný, něco? Určitě jako oblečení si myslím hraje roli, protože když se člověk hezky oblíkne, tak hned má jako lepší pocit ze sebe. Takže to si myslím, že je určitě důležitý. No a prostě já jako používám to, že se bavím sám se sebou v podstatě. Může to znít tak trošku divně pro některé lidi tady. A já si z toho i rád dělám srandu, že mám schizofrenii normálně oficiálně, že se rád povídám sám se sebou, ale že blázen nejsem, že bych to naopak doporučil každému. No já se snažím nějak prostě sám sobě jako hezky se sebou promluvit, jo, pochválit se, říct si, že vypadám skvěle a prostě, že ten telefonát dobře dopadne, jo, a prostě dát si nějakých pár hezkých slov sám sobě, pochválit se, říct si něco hezkýho. A co je dobrý, je vlastně si ten telefonát promyslet, dejme tomu. Ne vždycky to jako funguje, jo, protože nikdy to nemůžete vymyslet dopředu, co ten člověk řekne, ale nějakým způsobem si vyjasnit, co v tom telefonátu vlastně chcete řešit a mít to jakoby jasně daný. A pak záleží samozřejmě jenom na té energii a na tom pocitu, který z vás ten člověk cítí. Já si myslím, že to je u telefonování stejný jako na osobní schůzce, jenom tam je to prostě jako intenzivnější, že jste naproti sobě, tak tam ta energie se předává v vozovkách jako mnohem víc. Ale i v tom telefonu ten člověk pozná, když mu někdo chce něco vnutit. Naopak, když mu někdo volá prostě s něčím, co by mu třeba mohlo pomoct. A je to všechno o té energii, jak se tady teď o tom bavíme. Mm-hmm. Takže jsem rád, že jsme do toho jako zabředli, až to trošku odbočilo od tématu. To vůbec nevadí. Ještě někdo další? Marko, ty máš nějaký způsob, jak to děláš? Jo, určitě. Já jako se snažím třeba cvičit předtím nebo jít ven, nějak se prodýchat, vydýchat, být jako v klidu, uvolnit se.
A když to jako prostě nestíhám, tak jednoduše se snažím na to nejlépe připravit, že to třeba videohovor, tak abych se cítila dobře, hezky se namalovat, pěkně se obléct. Ale když je to třeba nějaký hovor po telefonu, tak já se snažím si to užívat, být té přítomnosti, poslouchat toho člověka, naslouchat mu. A snažím se být taková jako spontánní, empatická, nějak to jako prostě nehrotit. Jo? Takže to tak nějak za mě, prostě být v tom přítomném čase. A co mi hodně pomáhá, já někdy u těch telefonátů prostě se zavřu oči. Když mluvím, tak já nevím, se zavřu oči a povídám to, co ze mě jde. Jo? Je to takový jako pomocník pro mě, že mě nic jako neodpoutala pozornost. A ještě další dvě věci. Já se snažím nemít žádné očekávání a nedělat si žádné domněnky o tom člověku, s kterým si volám, když třeba vidím jeho fotku nebo cokoliv. A vždycky si přesně říkám tak, jak Marek říkal, takové ty dobré věty, že na to mám, že to zvládnu, že to dobře dopadne, že k tomu člověku chci prostě předat to nejlepší ze sebe a že navážeme nějaký vztah, ať je to obchodní nebo nějaký jako kamarádský. Takže něco v tom duchu to taky hodně dělám a pomáhá mi to. Ale já se asi zhoduju s tebou, že mě taky pomáhá prostě jít se projít třeba, to je taky jako fajn, pokud tu možnost máš, nebo meditace může pomoct, že se třeba jakoby trošku člověk jako sklidní. A nebo pokud tu možnost nemáš, no, tak je to často jako o nějakém jako osobním rozhodnutí, že v podstatě professional is at the best, jo? To znamená ten člověk, který, někdo, kdo chce být jako profesionál, nebo sama sebe vnímá jako profesionál, tak se snaží prostě být na nejlepší úrovni. A jako já to třeba mám, takhle prostě necítím se úplně jako dobře, ale prostě když si řeknu, hele, teď je potřeba volat a teď je potřeba dát do toho dobrou energii, tak se jsem schopný jako přepnout z toho stavu v podstatě. Jo, protože to prostě už mám tak jako nacvičené, že prostě to udělám. Jo, takže dám těm lidem dobrý pocit, protože to je součástí té mojí služby, součástí toho mého přínosu pro ně, to je jejich života. Prostě protože spousta lidí je dneska ve stavu, kdy prostě mají spousty strachu. 2 roky covidu, nebo 2,5, nebo tak nějak, pak válka, něco, furt se na ně valí nějaké jakoby věci. A já si uvědomuji, že když prostě jsem s tím člověkem jako takovým, tak já jsem tam proto, že jsem mu přinesl, nebo že mu mám přinést nějaké zlepšení v jeho životě. A to primární je to, že ho mám poslouchat, mám vytvořit nějakou dobrou energii, aby měl skvělý pocit z toho našeho setkání. Bez ohledu na to, co prodávám, bez ohledu na to, jestli se dohodneme nebo ne, já jsem ten pro něj. A ten člověk musí mít ze mě dobrý pocit, protože já jsem profesionál. A on potřebuje mít dobrý pocit. Protože když bude mít dobrý pocit, hele, tak někdy něco nějakým způsobem z toho dopadne. Možná ne třeba konkrétně s tímhletím člověkem, ale postupně někde nějakým způsobem to dopadne. Takže asi je to i o rozhodnutí tohohle charakteru. A možná nebýt unavený, taky mi pomáhá. Protože když jsem unavený, tak je potřeba prostě zastavit a je potřeba jít spát a je potřeba vypnout a je potřeba nastavit se jiným způsobem. Protože chcete dělat obchod, chcete dělat podnikání, chcete dělat něco na dobré úrovni, musíte nejdříve postarat sama o sebe, abyste se mohli postarat o druhé lidi. Protože vy jste ti nejvíc důležití. A pak to bude fungovat dobře. Indro, se směješ, usmíváš se? Já mám ještě v podstatě jednu metodu, která vlastně vznikla v době, kdy jsem měla hodně uklučený sebevědomí, protože to, co z nás mají lidi cítit, je právě to sebevědomí a postoj. A já jsem se tenkrát učila usmát se na sebe do zrcadla. Nedoporučuju to lidem, kteří se před zrcadlem necítí dobře, ale i to se dá naučit, takže prostě jestliže člověk trénuje ten úsměv nějakou dobu před zrcadlem, tak pak už to funguje i jako terapie. A usmát se na sebe do zrcadla, případně sám sobě říct do toho zrcadla, mám tě ráda, dokážeš to, tak to je hodně povzbuzující a úplně jinak člověk od toho zrcadla odchází. Jo, to je dobrá poznámka, protože já třeba dneska, jak se tady dívám na ten svůj stream, tak se občas chytím, že jako jenom poslouchám a tak jako úplně se neusmívám. Takže vždycky, když se chytím, tak se snažím usmát
A myslím, že to vypadá mnohem líp, než když se neusmívá. Takže to si myslím, že je jako důležitá poznámka. Je to skvělá poznámka. A teď, jak jsi to řekla, hele, já to dělám taky. Já mám nějaké jakoby afirmace, které mi běžně běží. A dokonce jsem si v nějaké nedávné době, pár měsíců zpátky, vytvořil motivační nahrávku. Možná to zkuste někdo. Já jsem si stáhnul hudbu Eminema, konkrétně z toho filmu, někde na YouTube jsem to našel, nevím, jak se jmenuje ta písnička, to je celkem jedno, prostě najděte si nějakou svoji, která vás nějakým způsobem jako baví, něco, co je takové jako motivační, a v podstatě dá se stáhnout nějaký program zdarma, kde v podstatě si nahrajete tuhletu stopu té hudby a k tomu si přidáte něco svého, nějakou svoji vlastní afirmaci jako druhou stopu. Jo, to znamená, můžete tam mít jako vlastně hrající hudbu, ale vlastně do toho mluvíte vy sami ty věci, které chcete o sobě, aby se změnily třeba. A je to super, já třeba, když jdu třeba na nějakou schůzku, tak si to pustím a normálně třeba to pustím třikrát, je to 4-minutová nebo 5-minutová nahrávka a úplně jsem z toho normálně jako napušený. Takže možná zkuste, možná je to něco, co by vám taky třeba pomohlo zvednout energii, zvednout náladu, zvednout sebe, vědomí sama sebe. A třeba vám to posune se nějakým způsobem v tom obchodním světě nebo v životě obecně jako takové, když budete třeba dodávat energii. Děkuju za tip, to je hodně, hodně zajímavý. Ano, takže tak. Jo, a myslím si, že to je fajn, protože slyšíte mluvit sama sebe a to vaše podvědomí vlastně slyší vás mluvit. Takže to může být fajn. Je to s hudbou, je to fajn. Pozor na to, že člověk sám sebe nebo svůj hlas vnímá jinak, když mluví k někomu jinému a jinak, když ho slyší z nahrávky. Dokáže to na první poslech překvapit. Jo, ale jako nevadí to nějak, to je OK, v pohodě, tady v tomhle slovo. Dobrá, přátelé, máte k tomu ještě něco? Máme 3 minuty do konce. Zase jsme jako ze dvou témat udělali dost široké. 2 témata různým způsobem, to je takové jakože hodně, jak to říct, prostě hodně nafouklé, ale tak nějak to plynulo, mám pocit, že to bylo fajn, že každý jsme chtěli k tomu něco jakoby říct, takže za mě asi jako spokojenost, nic dalšího k tomu nemám. Je ještě něco, co mi někdo rád na závěr dodal? Já ještě si můžu, mě napadlo vzhledem k tomu práci se zrcadlem a nedostatek času, je určitě, co bychom měli si uvědomit, že bychom měli mít čas sami na sebe. Jo, protože spousta lidí na to hodně zapomíná a to jako udělat si 5 minut před zrcadlem a říct si něco pozitivního, usmát se sami na sebe, pochválit se, tak to je skvělé, funguje to. Funguje to i v případech, kdy jste naštvaný na někoho v okolí. Funguje to, když si to řeknete do toho zrcadla a najednou prostě přijdete do té místnosti a máte třeba chuť i toho člověka obejmout. Jo, najednou prostě ta zlost odejde. Takže udělat si čas na sebe, to je jako hlavní priorita. Starat se o sebe, nezapomínat na sebe, být sám se sebou, být se rád. To je prostě jako asi ten první zásadní krok, který hodně lidem chybí, takže nezapomínejte na to. A je to související i s tou hojností. Protože když máš rád sám sebe a dáš sama sobě svůj čas, tak jenom jako dáš vlastně najevo, že si zasloužíš víc. Já bych ještě Klárku doplnila, protože četla jsem nedávno knížku, no a teď nevím, přesně bylo to o Baťovi, vlastně o tom, co on učil lidi. A on vlastně říká, že člověk tak, jak má 24 hodin za den, tak by třetinu času by měl věnovat tomu, aby teda vydělal na to svoje živobytí, třetinu by měl věnovat odpočinku a třetinu sám sobě. Takže ano, už Baťa věděl o tom, že je potřeba věnovat se sám sobě. Hele, a odpočinek je to hodně, hodně obsáhlý téma teda. Jo. A odpočinek vnímám jako věnování se sama sobě. Můžeš to rozvést, Indro? Protože mi to přijde, no, že to je jako... Jsou nějaký koníčky, jako někoho uklidňuje pracovat na zahrádce, někoho uklidňuje číst si, jo, někdo ten čas pro sebe využije, já nevím, háčkování, pletení, šití, jo, prostě to, co mě baví. Třeba moje maminka se velice ráda věnovala dětem, jo, takže vlastně vedla v Sokole děti,
což ve vedení ať už dětí nebo dospělých i to může člověka nabíjet a být vlastně tím časem pro sebe. Jo, takže někdo je radši sám, někdo radši mezi lidma, ale prostě je to o tom být sám se sebou vlastně spokojený, když to tak řeknu. Prostě věnovat čas sám sobě. Ale to je téma, který bychom mohli mluvit daleko sáhle. Další hodinu bychom tím naplnili určitě. Jenom okay. Můžu se teda zeptat ještě poslední věc k tomu. A to, že ta jedna třetina odpočinek znamená jako spánek a jedna třetina sám sobě... Odpočinek nemusí být jenom spánek, může to být meditace. Jo, může to být... Nemlodituješ, ne? Jako, to mě právě jako zarazilo, já jsem právě taky na to reagoval a tohle, protože mi přijde, že vlastně ten odpočinek a to věnování se sama sobě, že by se to jako mělo překrývat. Ale já jsem tu knížku nečetl, takže nevím, jak to je myšleno. Chápu tu třetinu vydělávání peněz, to je, dejme tomu, 8 hodin, že jo? Pak bych ano. Typoval třeba 8 hodin jakoby odpočinek, což by mělo být vlastně ten spánek prakticky. A těch 8 hodin dalších by podle mého mělo být na něco, já nevím, rodina, meničky. Určitě. No. Takže bych to asi vnímal. Od toho jsme lidé různí, že trávíme svůj čas jako různě. OK. Jo, tak ale že vlastně ten odpočinek, to je vlastně spánek, jako kdyby 8 hodin. V podstatě asi bráno. Já se přiznám, že bych nerada jako takhle paušalizovala, protože třeba mě stačí 5 hodin spánku. Jo. Jo, ale prostě je to o tom, že věnovat se odpočinku jako tomu, co mi přináší prostě to, že si odpočinu. Jo, tak možná se to částečně překrývá a jako... Ale nemyslím si, že jenom spánek je odpočinek. Jo, jasně, to dává smysl. Tohle dává smysl, ok, to beru. Ok, fajn, super. Přátelé, náš čas se naplnil. Já si myslím, že to bylo fajn, že to bylo plodné. Budu rád, když naši posluchači, kteří nás tady sledujou, takže nám třeba napíšou i zpětnou vazbu do komentářů. Nedíval jsem se teda, jestli někdo psal nějaké otázky, to jsem asi nezaregistroval, ale snad jo, snad v pohodě, super. Tak a těšíme se zase na nějaké další příští. Když byste dali třeba do komentářů otázky, nebo vlastně v té pozvánce, tam, kde vidíte to video, tak tam je i odkaz na Excelový soubor, nebo prostě na tabulku, kde máte možnost vyplnit další nějaké otázky, tak budeme za ně rádi, protože to nebude jednotvárné, protože to bude různorodé, protože vám to mnohem více jakoby pomůže a budeme rádi za vaše podněty. No a z dnešní strany všechno, co jsme asi potřebovali říct, já se s váma rozloučím a nechám prostor kolegům. Mějte se fantasticky, přeji vám hezký zbytek večera a uvidíme se zhruba zase třeba za ten měsíc jako takový. A předávám slovo. Tak já se taky chci rozloučit s vámi. Mějte krásný večer, doufám, že vám to něco dalo, že si z toho aspoň něco málo jednu větu odnesete, trošku aplikujete do života. Budeme rádi určitě za zpětnou vazbu. Tak mějte se krásně. Zdeňku, ty jsi chtěl mluvit, měl jsi vypnutý telefon. Jo, mě nějak blbnul mikrofon, ale už je to v pořádku. Já jsem vděčný za dnešní webinář a vděčnost to je něco, co se neustále učím a to bych chtěl tady zmínit na závěr. Zkuste s tím pracovat, protože je to zázračná síla. Absolutně. Takhle všechno. Mějte se pěkně. Super, Zdeňku. To je možná poznámka, máme tady další půlhodinové téma, ale vděčnost, hele, souvisí s hojností. Snažte se, nebo prostě pracujte s tím. Vděčnost je sval. Když s ním budete pracovat, budete se snažit nebo posilovat ho, budete trénovat vděčnost, tak to zase bude vám pomáhat v hojnosti, bude vám to pomáhat v prosperitě, bude vám to pomáhat v pozitivních náhodách, bude vám to pomáhat v tom, že budete méně unavení, budete mít lepší pocit ze sebe sama. Spoustu věcí to má. Takže děkuju za to, Zdeňku, to je super poznámka. Jindro? Rádo se stalo.
Já bych se chtěla taky rozloučit. Věřím tomu, že těm, kteří nás sledovali, to v něco dalo, protože i já jsem se poučila o dalších věcech a náhledech na tom, o čem jsme mluvili. Myslím si, že bychom i na ta dvě témata, která jsme probírali, ještě mohli mluvit hodně dlouho, ale máme vyčerpaný čas, takže těším se na další setkání. Děkuju. Marku? Já bych chtěl taky obrovsky poděkovat vám všem, protože jsem si z toho odnesl spoustu zajímavých myšlenek a doufám, že někdo z vás, kdo jste se dívali, že třeba něco z toho, co jsme řekli, vám nějak pomůže v životě. Já se budu moc těšit na příště, přeju vám krásný zbytek večera, hlavně úspěch teda v tom, co budete dělat teďkom. A když nám dáte nějakou zpětnou vazbu do komentáře, určitě budeme rádi a budu se těšit příště zase. Super. Moc děkuju. Mějte se fantasticky, hezký večer, zase někdy na viděnou. Pa, pa. Naschle.